Čau lidi, je tady Porty, já zítám u dalšího videa, tentokrát je další díl ze série LEGO Jurassic World a je tady se mnou zase můj brácha Michal. Čau. A skončili jsme vlastně minule tady, to už je pátý díl, skončili jsme tady, ale zapomněli jsme natáčet a otevřeli jsme vlastně tady ty dveře, takže on to snad nevadí. Našli jsme jenom klíč, který zabral nám to asi minutu, takže si myslím, že to je takový nepodstatný. Jenom tady jsme našli klíč. Přesně tak, je to nepodstatný, takže snad vám to nebude vadit, myslím si, že asi ne a můžeme teda jít dál. Tak, tady je zase ten mr DNA. A tady je návštěvní centrum. Takže to vypadá, že se blížíme do finále. Have to find the others. Dex, son. I promise. Myslím si, že tady tu pasáž z filmu asi zná každý, teda aspoň já si ji vybavuju úplně přesně a teď se asi musíme dostat ven. A hele, počkej, tady něco je, já to trefím. Hraju opět za tu postavu s zeleným kroužkem a jo, já jsem se asi netrefil. Se tref, musíme ho odlákat. Jo, nice. A co? Hele, to jsou nějaký párky nebo něco. A teď vleze do toho větra a kousekne mu tu hlavu. On to nemůže vyndat. Škoda, že mu to neusekl hlavu. Ty no, tak už můžeme ven, ne? Odsaď. Jdeme. Aha, tak asi ne. A tady no. Něco je. Rozbito. Nejde to rozbít? Zkus to ty míčem. Ale tady. Nejde to. Jo, omlouvám se, že teďko nebyl delší dobu díl, bylo to z toho důvodu, nebo hlavně, že nebyly videa, nebo teďko jinak. Omlouvám se, že nebyl LEGO Jurassic World a to z toho důvodu, že jsem byl v Tunisku a na Craft Campu a hlavně jsme neměli ještě před tím, čím vlastně jakoby natáčet ten facecam. A jelikož teďko problémy jsou vyřešený, tak prostě mám to čím natáčet a tedy máme čas, takže to je super, když tak předtočíme víc dílů, ať vlastně potom vlastně se nemůžeme vymlouvat něčím, prostě jak to potom vychází jako nějak pravidelnic a nemusíte na ty díly čekat delší dobu. Asi už jsme nějak vylákali, takže můžeme jít ven? Pojď, rychle uteče. Jo, já jsem ho tady, počkej, já jdu zpátky. Proč? Počkej, jdu tam za tu chobotnicou. Pro peníze jsi šel? Ne. Hele. Našel jsem tady tajnou cestu. Hej, počkej, jo, to se dá odsunout, nedá? Ne, koukej, počkej, já vím, jak už to je, počkej, pojď zpátky, jak jsi byl, WTF. Jo, to, jo. To můžeš odsunout ty a já tam půjdu. Aha, aha. Tak jdeme. Hele, počkej. Sakra. Ale jsme to zablokovali. Tam nemůže jít snad. Jo, on dá si k jídlu. Jo, jo. Teď mu to zůstane na hlavě, jo. Jo. Rychle. Rychle nahoru. Kolečkem. Ne, ty dělej, dělej. Tak, ty projdeš zase. Jo, počkej, my jdeme z té kuchyně větrací šachtou, jo. Jenom ty asi, já nemůžu. Ne, já jdu jenom na druhou stranu. Jo, a tady přisuneme tohle druhý. Nějak rychle si je prošel, jako. Sakra. To vypadá blbě. V LEGO hře se umřít nedá, takže jako čeho se bát, když se v LEGO hře nejde hned. Čeho se bát, když se v LEGO hře prostě nedá umřít. Já to přisunu. Teď mám můžu tudy, ne, normálně, k tobě. Jo, vlastně, já bych to nepřisunul, ale. Dělej, a teď asi tudy. Tak a teďkom utečem, takže rychle jdeme pryč.
Jo, už můžem běhat, tak jo, hele, musíš asi otevřít. Počkej, dámhle exit. No a tady něco postavíme. Ne, tady. Nějaká bomba nebo? Prezor. Ne, to jsou asi dveře. No a já takhle to skočím. To je na otvírání. Zajímavý otvírání. Musíš tudy, tady ten exit nefunguje. Tak počkej, a tady co to zkus. No tam může jít, tam nemůžeme jít, že jo, právě. Ten starý chlap. Takže jdeme do, to je mrazák? Tohle je asi mrazák. Jo, ty tam můžeš jít a tam podle mě něco bude, čím to otevřeme potom. To znič. Hele, budem stavět. To mě zajímalo, co to staví. Co to je? To je na zmrzlinu, ne? Výrobník zmrzlinu. A jo, to je na zmrzlinu. Ježiš. Jako na co to je dobrý? Jo, on tam půjde a my ho tam zavřel. Myslíš? Jo, čum, jak už začíná čichat. Bylo to i ve filmu nebo ne? Já nevím, jestli ho zavřeli v mrazáku. Jo, hele, jo, chodí, zavřeli ho. Super, a co teď teda? A teď jdem utíct tou přední stranou. V tom teď musíme ještě toho druhého asi zavřít. Počkej, nejde to. Sakra. Jsem to zakřik. No, tak to jsem teda zvědavej. Počkej, já pojď sem, zpátky. A zkusím ještě tady to otevřít, jestli to jde. Nejde. Už to nejde otevřít. Nevadí, no. Nevadí. Já teď tady budu muset se proklížit. Já taky. Taková stealth akce. Sakra. Ty vole. Zalez. Jdeme. Hej, zkus tam projít, když tam nevíš hlavu. Ne, to asi ne, to by nás zabilo. Jsem vzadu dělal. Kdybych si usral. Máš záda posraný. To nejsou, to je krev. Tamhle. Hello, hele, a ten nám to otevře, ne? Ne, počkej, tady to postavíme. Jde to? Postav to rychle. To je hořtice, nebo co to je? Nevím, co to je, ale trefíme hosti. Jo, ono mu, to je pánev a ona mu dá do tlamy. Hele, jo. A utečeme pryč, hurá. Controller. We can call for help? We gotta reboot the system first. Turn off the door locks! Billy, get back! Put up the door locks! You can't hold it by yourself! Tak co teď máme dělat? Restartovat systém, ale nevím jak. Musím říct, že ukázka opět nesklamala, zase to bylo vtipný něčím, teda aspoň já jsem se u toho zasmál. A můžeme si změnit na ně, nebo ne? Asi ne, zkus to. Tady nějaký telefon. Tady musíme restartovat ten systém. Nemůžem. Tak počkej, tak tady ne, tímhletím, to rozbijeme. No, já to tam přesunu. To je asi baterka, nebo co to je? Já to tam rozmlácím. Baterkou vyhodit systém, jako vhnout. Jo, vidíš. Hele, už jde proud. Slyšel, jo, to byl nějaký ten. Hej, víš, jak se klepe ta holka? Vidíš to? Vidím, no. Co teď teda? To hekne, jo? Co si s tím dělá? Tam počkej, já to musím držet asi. Jo. Jo, počkej, tak to musím projet. To je hackování teda, jako. Fakt. No. Jsem hacker, tyve, teďkon vám hacknu počítače, nepotřebuji ani veřejnou IPinu vaši, prostě hacknu to. Ježíš, podívej, jak oni tam chlastali. Ještě, in-gen se to jmenuje, a teďkon budu dělat to samý, ne? Asi jo, ale co to je za dinosaura? Nevím, prostě zase takhle. Já jsem už odkud těch hran. Počkej, tam bude ten tlusťoch, ne? Není to ten plivací dinosaur. Nevím. Jo, je to on. To jak toho měl v autě, že jo? A on ho ve filmu zabil, ne? Tady dole. Nezabil, že ho zabil takhle dole už. Já myslím, že už dřív, ne teď. No jakože hned konek vystoupil z toho auta. Hle, raptoři, tohle co jsou raptoři. Jak vystoupil hned pod tím autem, vlastně jako i pod tím vodopádem. A teďko tam budeme my, čum. A nebo raptoři v tý v mrazáku. No, nebo to, no. Schválně. Jo, jak mají ty kulichy. Oni fakt, ty Lego hry jsou fakt udělaný vtipně, prostě
Strašně mám rád ty LEGO hry, jak ty starý, tak ty nový. Systém je restartovaný. Hurá, restartovali jsme teda systém. Nebo restartovaný ještě, ne? Nebo vypli, nebo co jsme s ním udělali přesně? Ne, jednou říkal, že potřebuji restartovat. Ale teď musíme sem něco. A jako tímhle jsme restartovali systém, to jsme teda strašní ajťáci. Tak, takže nás toho asi ještě hodně čeká, koukám. Tyhle tý oblasti, tak jdeme. Počkej, já si dopojdu. Tak já jsem ta holka a tady asi budeš muset jít ty, hele. Já to všechno rozbiju, nejde. Já to rozbiju když tak, běž tam. Ne, počkej, jdem sem, no, co to? Jo, ty tam musíš jít, já tam zase nemůžu. Jo, ha, to je zase průchod pro malýho. Pro malýho. Jo, a tady... Tommy, Timmy, nebo jak se jmenuje? Výborně, tak já ještě nejdřív něco musím najít. Ne, tak to asi, počkej. Neměl jsem to najít nahoře. Já teďko tady budu křičet, ne? To bude v tom určitě. A dostali jsme tu mízu, nebo co se za chujovinu. A co teďko, na kolik jsem to rozbil, jako? Tak já tady nejdřív musím najít nějakou tu součástku. To podívej, jak je to tady ještě velký. Wow. Počkej, hele, uložíme si to? Ulož to. Uložíme to, save and continue, super, krásně, rychle uloženo, takový svížný. Hele, tady nějaký komp. No tady ve spodce. To je logika, to je strašná logika. Hej, počkej, možná můžu jít tudy, nejdou, nemůžu? Nejdou už přepínat ty postavy. Nejdou. Hele, já můžu jít sem, ne, nemůžu. Tak nevím, jako co teďkon tady já. Tak já jdu sem nahoru, ale nevím. Ještě tam je, ještě ta oblast je ještě hodně velká. Hele, a ty do toho musíš, ne? Ne, ty až si tím míčem. Ale já nemůžu takhle do toho. Nebo můžu? Nebo já nevím. Tak. Nemůžu dál třeba takhle. Puj, tak to teda nevím, no. Jak teda to uděláme. Počkej, já tady jenom vemu coiny, zkus tam ještě něco najít. Jako teďkon fakt jako jsem... Teďko nevím, upřímně co. Jsem, ne. Zkoušel jsi všechno dole? Ne. Vyzkoušel tam všechno. No vidíš, tady taky něco máš, to rozbíjej všechno. Hele, a už jsem to asi našel. Nenašel. Ne, tak spa. Zase vrátíš, sakra, jak to máme udělat teda? Musíš ty něco dole, podle mě. Nebo tady nahoře ještě. Ne, podle mě ty musíš něco dole, teda podle mě musíš ty ještě něco dole. Hello? Tam něco rozbít nemáme. Okay. Nemáme to rozbít, že tam taky počítá, nebo to jsou taky ty bonusový zase ty? To jsou asi ty bonusový. Jsou asi ty bonusový, no. Ty uviděl se, jak se natáčíme zhruba 15 minut, ani ne. Kolik točíme? Nějaký 14. 14, 15 minut, ano a... Nevím teda teďkon. Jdu zpátky. Jdi zpátky, fakt teďkon fakt jako fakt, teď jsem, teď fakt nevím prostě, teďkon jsem mimo. Netuším, co teď. Já vůbec potřebuješ nevím, nějakou chujovinu. A tu nemáš. Pojistku. Pojistku, no přesně tak, no, to potřebuješ. Mám se na pojistku. Hele, běž jakoby, že... Pojď se nahoře, hele. Tam můžeš jít. Aha. A to nic není. Zkus tam jít ještě. Jo, pojistka, hele. Jo? Máme pojistku. Ježišmarja. To není ale pojistka, nebo je? Je to pojistka. Hurá. Vidíš. Ty jsi tam něco měl udělat, ne já. Teď ty musíš na ten počítač. Jak se klepe ta holka úplně. Mně se strašně líbí, třeba v těch starých LEGO hrách nic takového nebylo. Tam prostě jste furt mohli běhat prostě. Kdo má jít nahoru, ty? Já si, no. Teď já si minul taky... Jo, ty to zase budeš restartovat. Zase budu hackovat, zase ze mě stane ajťák. Tak zase to samý, ne, teďkom no. To je něco jinýho. Co to šlo? Děkuji, že vat. No, která se rozsvítila první. Takhle. Jo. To je hackování, fakt úplně. No teď to bude těžší. Nebude, já si to budu pamatovat. Aspoň teda myslím, že to bylo takhle. Tady to, že? Jo. Tady to. Tady to. A tady to. Jo. Easy. Uvidíme další. Tak to jo, no. Taky je lehký. To je lehký se zapamatovat, prostě třeba někdy no, to... No tak třeba někdo si to nezapamatuje. No tak jako... Není to hra pro nás, to pro děti, bo. To musíme brát. Počká, na věru. Počká, nahoru.
Ale my jsme je vlastně... Zase tam hrála na písnička. Taková ta retro. Ježiš, co to tam je. Nějaký nedělník, jak se to jmenuje, ten. Je, podívej, oni jdou po něm. Asi ho jenom odlákal nebo něco, tak teďko může mít ven asi, podle mě, teda já si myslím, a někde tady už by měl skončit první díl Jurského parku. Že jo? Pokud teda mám pravdu, tady zvoní mobil nebo už telefon. Už si může napřed to. Nemůžem ještě. A on umře tady nebo ne? No neříkej to, to chci vidět. Já se nepamatuju vůbec. Oh, teď nám brněl ovladač, hej, to je hustý. Takže teďko budem utíkat. Ne, nebudem, mě se musíš postavit. Já si chci říct Alana, sakra, to úplně, jo, to úplně, mě se strašně líbí ta postava, to úplně super. A neměl klobouk, neměl klobouk ten Alan? Měl, teď má asi jiný oblek, co to je? Jo, můžem vylízt odsaď, utečem, pojď. Tak, vypadá to, že to je to asi bude nějaká poslední pasáž, takže si jdeme užít a dej save and continue. To je poslední pasáž v Jurském světě, nebo v Jurském parku, kolikátce jedničce. A další díl, to je to vlastně Let's Play z LEGO Jurassic Worldu, asi už bude Jurský park 2. Šestý díl, nebo měl by teda, aspoň chci, aby to tak vyšlo. Jak se všichni bojí. Hele, já tady zase prolezu. Tak neprolezu. Musím tam prolézt, odlákejte ho. Počkej, jak po něm něco ta holka hodí, může? Nebo ne? Já nevím, zkus to. Nemůže, tak to je blbý, to je hodně blbý. Jak teda, hele, můžu ho třeba nějak takhle zabít, nebo něco? Nemůžu, nevím, taky se ho bojí. Dělat. Nečekaně se ho teda bojí. No, jako nečekaně, to jsem myslel ironicky. Počkej, já možná vím. Jo, tady něco. Mě zajímalo, co po něm hodíme, javko. Bobek. Ne, ono to za to zamotal. Dobrý, já už tam můžu. Moc jsem asi sekl, a teďka už tam můžu za toho kluka. Už se nebojí ten kluk, i když jako... I tak by ho ten dinosaur vlastně mohl sežrat, nebo prostě něco mu udělat takhle v těch vzdálenosti. Tak tam něco udělá, já už asi nic dělat nemusím teďkon. Ježíš, tady je další. Jo, počkej, to je ten stejný, já jsem ten teď samej, na druhé straně. Ale ty jsi na druhé straně vždyť, jo? Kde jsi myslel, že seš? Já jsem myslel, že jsem někde zas ve spod. Jo, teď vy můžete přijít. Tak, teďkom přejdeme a utečeme, já už chci konec prostě. A tady ženskou musím říct. Já už chci konec, tam můžu taky, ale. No ale musíš za tu ženskou. No, nejde, vidíš. Tak to čum. Nejde. Tak nejde, tak za tu ženskou. Tady za tu, že jo? Jo. Tak, WTF? Špatně, měl jsem zmáčknul křížek. Já jsem zmáčkl. Počkej. Vod. Dobrý, už to jde, super, rychle jdeme dolů. Ty musíš nám to nějak otevřít. Ježiš. Další, co si děláš srandu. To je zákon schválnosti tohle. Oh shit. No, pěkný. Výborný, no. Jak se dostali oni dolů? Já nevím. Tak, taky spadli třeba, co ty víš? To je závěrečná ta legendární epická scéna. Tyrannosaurus všechny zachrání před raptorama. Asi tak. Tak co, jup. Počkej, teď za ně hraju já? Fakt jo, a jo. Počkej. Dělej, mačkej rychle. To dělám já, ne ty. To je bojová scéna. Jo.
Haha, to je úplně super. Já jsem nečekal, že budeme moc hrát i za ty dinosaury, to jsem jako fakt netušil, to je jako fakt dobrý. A kudím si, že ten dinosaur neotočí po nás. Počkej, jo dobrý, je omráčený. A kudy, tady něco je, to je nějaký zmatený, what the fuck, my tam nemůžem. Počkej, uhni, uhněte. Jo, ty přeřežeš lano a ono to není spadne. Asi jo. Yep. Jo. No tak ne, ty jsi ještě problém. Aha, tak to je teda bomba. Tak teďkon zase jdeme po něm. Zase jdeme bojovat teda v tom případě. Zase to dělám já. Tak super, a teďkon zase křížek. What the fuck, jsem zvlášť křížek, tak co je? Úplně se do toho vžívám. Ty jsi to zmáčkl? Asi pomalu, pozdě. To byl boss, pozdě. Nebo moc brzo. Asi, já to mačkám vždycky přesně, když to tam je. Jo, teď to bylo. Nebo to bylo schválně třikrát. No asi jo, že to bylo schválně. Tak teď už je mrtvej, hurá. Utíkáme pryč, rychle, kudy. Počkej, s tou holkou, počkej tu holku. Kde ta holka? Tady ta. Zase on je omráčený. Já taky vím co, takže musíme schodit tohleto na něj. Aha, tak ne? Tak super, tak ještě... Zase budeš bojovat. Asi do třetice všeho dobrýho. Tak zase jdu já, nevadí ti to, ne? Ne. Dělej, sundej ho. Jo! Lol. Ho zahodí. To si stačí. After careful consideration, I decided not to endorse your park. So have I. Byl na tom hajzlu, ne? To hajzlu, no. Taky to tady, máme to za sebou, Jurský... Story complete. Přesně tak, dokončili jsme teda příběh Jurského parku jedničky. Takže pátým dílem vlastně jsme ukončili, dejme tomu ne sérii, ale prostě první, dá se říct, jakože kapitolu? Kapitolu vlastně Jurského světa, nebo Lego Jurského světa přesněji. Takže se společně můžeme těšit v 6. díle na Jurský svět 2, nebo Jurský park, mě se to furt plete. Jurassic Park 2 vlastně bude v 6. díle. Tak, myslím si, že to bylo super, takže pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud tady bude, dejme tomu, já nevím, 1500 lajků, tak budeme v této sérii pokračovat a vlastně dohrajeme podívej, i... Ale můžeme ovládat. Super, dohrajeme i vlastně Jurassic Craft, nebo Jurassic Park 2, 3 a nakonec i Jurassic World. Takže pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud chcete, abychom v této sérii pokračovali, napište to dolů do komentářů. Já se nás budu těšit do dalšího videa a zatím čus. Čau.